5, 7, 47, 6, 7, 9. Pojedete po zádu, se budete sunout. Tak, do kliku a jedeme. Jeden. Dva. Vezměte za ještě. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Pořádný kliku. Dva. A ne to nechyto. Tři. Položíme se a budete se plavit tomu pánu. Nastavte. A uděláte pěkný žabičky, když uděláte jednu. Budou to takzvaný koně, já mám koně, vraní koně. Já mám koně. On se bude snažit. A už je roukem i Pepo. Jo,